co to je za toto za rasa? Čivavy. Čivavy. Máš ji tady blíž? To je pěkné. Dobrý den. To je pěkné. A odkud to je? Odkud to je? Jakože odkud. Odkud? Jako... Odkud pochádzají? Čivavy? Aj. Čivavy jsou vyšlachty do Mexiku. A na kuše to? Kus. Kuše, kuše. No, pojď.